Rozhodl jsem se dělat truhláře, protože můj děda a strejda něco k tomu málo měli. Strejda stále furt něco dělá, takže já jsem se od něj odmala naučil. Tento obor mě baví a věřím, že nadále bavit bude. Na Michalově je skvělýho hodně věcí. To znamená pracovitost, zájem, cílevědomost a samozřejmě fortel. To konec konců dneska prokázal. Nejvíc mě baví ty zakázky, kdy nevíte, co přijde, s čím se musíte propracovat, a baví mě ta vůně a celý to dřevo. Rád rybařím, jezdím na kole a především se věnuju té truhlařině. Když se podívám do budoucna, tak bych chtěl mít vlastní firmu nebo vlastní dílnu, kde si budu dělat vlastní zakázky, a kdyby se to dařilo, tak třeba časem je nějaký vlastně zaměstnance a někam to dotáhnout. To je asi to nejdůležitější, co potřebujeme, aby takovýhle kluci a takovýhle pracanti u toho řemesla zůstali, aby se posouvalo dál a mělo prostě ten punc těch zlatých ručiček.